Ahoj přátelé, po Pokémonu Emerald. Zase jednou nevím úplně přesně kam, že se mám vydat. Nicméně mám takový drobný dojem, že tady, čekajte, kudy já se tam, tady. Že tady je taková jeskyně a já jsem tam něco vynechala. Protože jsem tenkrát ještě neměla ty potřebný mluvy k tomu. Takže, ale podle vás, jestli se nepletu, tak jsem tady vynechala takovou jednu cestu. Tak, je šikovnej Taiji. Tudu. Numel, všechno to. Zbytým útokem vyřešíme. Tak tohle mám pocit, že jsme předtím nedošli na konec. Tak, ale nedáte pokoj, hele, Sluma, tu jsem předtím tady lovila takovou dobu. Tak, teď. Teď to tady neskonit. Ježišmarie, vidět, že jsem tady dlouho nebyla. Nikdo tady dlouho nebyl, je to tady naprosto nevymlácený. Ještě kousek, tak. Nebyla jsem tu. Vy mě nenecháte nikam dojít, nebo co? Po 200 tady budu sbírat expity. Toxín. Hohoho. Tak ten by se mohl případně naučit Atsubi. Nějaký pořádný jedovatý útok taky. Hele, tady to někdo přežil. Šup, napravit. 300 pěkný. Toxín by mohl mít ten, no. Kouknu se, co to on vlastně má za útoky, jestli bychom nějaký mohli postrádat. Tak a teď se, ne, počkej. Kdo má u toho přemýšlet, když tady furt na ně někdo skáče? Tohle je takhle jenom. Mankot. Ještě je tady něco. Aha, ohnivý kámen. Tak ten zrovna nepotřebuju a myslím, že tady ani nejde prodat, ale tak to nevadí. Nechybí tady kus šutru náhodou. Tam byly 3. No, kam bychom se vrtli teď? No, 31. Tečně. A... už chci odsaď ven. Kdybych měla Ria, tak bychom se mohli vyhrabat. Dost možná, že mám i nějaký lano, ale to je jedno. Yeah. Aspoň si rozmyslím, kam to půjdu, no. No, mohla bych se podívat, jestli nemá náhodou další... už jsme venku. Jestli nemá náhodou další část... Tam ten týpek, víte, který ho myslím. Ten v tom, jak mi ještě ty rádoby tajemství nebo ty záhady. Ale teď mě napadá, oni říkali, že budou sem, že jo, Pyroberg. Tady Pyroberg někde. Já si doplním zbytý útoky. Pač jsme je docela solidně vypláceli. Tak, kouknu, si tady budou teda. Co zase? Briggs, ale. Před chvíli jsem byl ve Flossbrunu, nevím, kde to je. Viděl jsem tam obrovského zeleného Pokémona na nebi. Něco tak neuvěřitelného jsem ještě nikdy neviděl. Přál bych si, abys to taky viděla. Už se stalo. Byla to Rakeáza samozřejmě. Máme něco, co bychom si dali dopředu jiného teď chvíli zase.
37, 36, 40, 35, hele, Falko, šup. Šup tam s tebou, ať si tě taky chvíli trošku. Ať se naučím s tebou zacházet, ještě to nemám příliš zkoušeno. Ale on bude mít hnedka. Už tu je teda hodně silný. Tak budeš hlavně používat ledové útoky. Budeš je používat velmi a velmi, jak tak koukám. Ještě taky bodeček, ale to je to, co mě zraní i zpětně. No, to nechci, to pak dám pryč, to bude první, co dám pryč, tenhle ten krám. Tak. Pyroberg, to je tenhle to, ne? Říkali, že půjdou na Pyroberg, že jo? Určitě to říkali. Pyroberg, no, mám pocit. Ne, Hobeles, oni říkali vlastně ten vulkán. Vulkán, že chtějí vyhodit do vzduchu, tak počkat. To jsem tam byla u toho, ale... tak znova. To jsem byla zrovna přímo u toho. A to už nevyskáču, že jo? To by musela být nějaký to kolo, ne to stejně s tím kolem nejde. Takže to vezmeme hod. Tudy. Když je to zadarmo. Co bychom se nesvezli. Tak tady se zdá, že ještě teda nikdo není. Hele, a jak se pozná, když teda chtějí bojovat znova, když už jsem tady? Trainer roof. Hele, tady někdo, nějaká aroma lady. Na 118. Aha, takhle, ale já mám docela strach na ně znova, já netuším, to měl jako ty elektrický pokémony, já jsem prostě ráda, že jsem je tak dala už. Je někdo na tý, na tomhletom? Na týhletý hoře? Nebočkej, to jsou... Aha, já koukám úplně blbě. Pyroberg, ale Agnes nějaká, ale to je jinde vlastně, Pyroberg, teď jsem o tom tak přišla. Pojď. Koukneme teda do toho jejich krytu znova. Zůstal otevřenej. Tak. No vidíš to. Já fakt netuším, jestli jde dobře, já tady v téhle hře prostě z nějakého důvodu nikdy nevím pořádně kam, jako se očekává, že půjdu. Vím, že Troj mi řekl, že mám jít za ně na nějaký ostrov, taky mi neřekl kam. Takže toho najdu spíš taky, asi spíš jako náhodou jenom. Ježíši Maria. To na něj nefachá, tak v tom případě. Mám pocit, že tady asi nikdo jaksi nebude. Se mi tak zdá, že je to tady docela opuštěný, jako slušně. No, zkusím dojít teda až tam k tomu, jak tam bylo tý lávy tolik. Vlastně houby, teď oni se nepůjdou, když to nezískali ten Sairite na ten pohon. Jej, jdeme, ne, tak a mám jít. Tak a teď dám dopředu už někoho, kdo má vodu, protože... Tady nám došel led. Seji, ty máš vodu, viď? Já myslím, že jo. Jo, aspoň, že jde dobře. Ale tady je teda opravdu ani noha. To už asi opravdu nemusím možná ani, ale to je na tebe, ani zkoušet. Tady asi fakt nikdo nebude. Ani Groudon, ten zdrhnul. No jo, tak jo, tak doufám, že mám teda u sebe to lano, nechce se mi to chodit teď ven.
Pa, tady ho mám, jediný, ještě, že jsem se ho neprodala. Tritu. Tak kam já půjdu teda? Kam já se to vydám? No, ještě bych mohla zkusit, ale tam jsem taky byla. Nevím, vidíme. Kouknu se teda ještě, kde oni mají ten tady. Jestli není někdo... Počkej, doplním si útoky, kdyby náhodou. Musí se horem. Tady jsem chtěla se podívat, jestli... Hele, tady už je to... Jo, aha, takže... Vlastně houbitý tam, tady už jsem taky plavala, to moře. Co tady? Nikde nikdo. Lidi, co mám dělat? Tak se asi vydám normálně na moře, no, nebo co? To tady vidím. Asi jo, no. Protože nevím, co bych dělala jinčího. Se na to moře dost blbě orientuje teda. Ale to je nějaký plavec, tak s tím jsme si ještě asi nebojovali, když ještě chuť plave. Jo. No jo. Tak aspoň, že mám nějakou trasu, kde jsem ještě nebyla. Blesk. Ještě jednou. Weimar, klidně. Wow. Tak. Janík. Blu, blu, blu. Už se začal topit, jsem to říkal. Mosbach jste ty, aha, tak já jsem ho předtím jenom vynechala takhle jakože. Aha, tak tady jsme už taky byli. No tak dolů teda hod. Tady to asi nikam nevede. Jo, a teď si říkám, tady nahoře by vlastně měly být nějaká jeskyně, ne? Tady někde. Jo, jo, jenom to 125. Jsou tady i nějaký plavačci, tak to je dobře. Tak, ať. Ať tě tady nevynechám. Hola, Golf King. Jsme to ještě neviděli. Tady je nějaký pan námořník. Tak a druhý bude bojovej, že? Alež. Jste klasický. A ještě jednou. No, jasný. Ano, tady máme. Tady bude nějaký double, tak pojďte. Aha, tak ne. Ty mě nevšimli. Jsme se dlouho nedívali, jestli tady někde nemáme něco schovaného. Tu, pojďte. Hala, 32, 35. A to docela sedlo, takhle a takhle. Aha. Zemětřesení si strč. I když je pravda, že teda tou vodou bych mu napáchala víc než tou trávou zrovna. Co už, on tady bude zemětřesit, takže si s ním nebudeme dělat. Vrázky. Tak, to by bylo. Jasný. Takže jo. Tak jestli pak je to tady v této jeskyni udělaný jako v Safíru, že tady ta voda určitě, že tady ta voda různě se zvedá a klesá.
Jo, tenhle ten týpek by rád nějaký ty mušle, nebo co to se tady dá sbírat. Z toho dělá nějaký věci, tuším, že z toho pak dělá tu rolničku nějakou. Zbí, zbí. Už mi dochází elektřina, koukám. Tak tady zrovna ne. Lesk. 39, krásné. Takže tady už se nikam nedostanu. Tak to je otázka teda, jestli to ještě vede někam na druhou stranu. Au. On po mně hází led. To se nesmí. Vždyť mě to ledem bolí. Jsme na to s tou elektrikou, ještě něco by tam bylo. Tak. Uhuhu. Proč to máme okolo sebe zelený? Šlici. Co to je? To je tam mušle, jo? Asi jo. Jej, jdeme ne. Ne. Nezdržel, já chci vědět, co to je. Je to ono. Zajímavý. A, tak aspoň, že tak. Obrovská tohle, výborně, aspoň to tady nebude provokovat. Jsem to nenašla předtím. Čky. Ještě tady na tenhle ten. Hejlu. Jenom takhle podsaď teda. No jo, no jo. Tak. Zajímavé, že tam leželi normálně mušly na zemi a tady sbírám nějaký modrý. Vypadá to jak nějaký drahokamy. Jen jsem tam stoupla. Už se na mě vrhnul. Bombonek, výborně. Nikdy nepohrdnu. Tak. To ještě teda tyhle ty schody. Myslím, že tady nahoře už nic nebylo, no. Já tam už jenom ten blbinec. Nevadí. Zvedneme ho. Bombot. Dobře, tak to by asi budu muset dát elektrikou, poslední, kterou mám. Tak tam byl nějaký žebřík dolů. Otázka, jestli se tam teď k němu dá dostat nebo ne. Asi ne. Bych musela nějak totiž tudyma. A tudyma to bude? Asi ne. Teď ještě zrovna v tuhle chvíli. No se to posouvá ta hladina nějak jako podle hodin. Prostě v určitou hodinu je nějak jako jinak to a pak se to zase zvedne nebo sundá, ale to jsem fakt nestudovala, jako kdy je to jak. Au. Zase nepřežiješ, viď? Yes, to bude práce. A zajímalo by mě, jak by to vypadalo, když bych se jakoby uložila třeba na nějakým... No, výborně, to chytla. Kdybych se uložila na nějaký pozici, tady v té jeskyni, přišla jsem v jinou dobu, tak jestli by ta voda jako co by se stalo, kdyby mě to prostě dostalo, kdybych stála na nějaký pozici, kdyby bylo sucho, ale za pár hodin by tam byla voda a já bych tam měla uloženou pozici, jestli jako bych surfovala najednou, nebo co by se jako stalo. No.
to tady někam, já myslím, že ano. Vede, tady to vede dost. Počkej. Musíme vytřídat, zkusíme si pak to. Dobrý. Tak. Možná dám dopředu už teďkon tadyhle toho motýlka, protože se už toho má plný kecky. Bez toku už je skoro na 40, takže si to může i dovolit. Tady jsou nějaký dva zase naspeedovaný. Co tohle? Mám se tam vyloďovat nebo ne? Nemusím, dobře, děkuju. Tady to nevede. Tady ještě někdo. Hopsí. Vycucáme ti mozek. Tak a tady se musím vyloďovat, nebo nemusím, ale měla bych. Děkuji, nemusím, tak. Tak co vy to tady zase hledáte? Tohle tam má určitě nějakou elektriku, tady tohle ten kytarista. Aspoň, že to nebude double. Ne, nemá, je to vzdušný, tak je to dobrý. Zkus na něj brouka. No, ještě to zkus. Dobře, stejně jsem to chtěla udělat. Díky, že si mě ušetřil kolo. Ksatu, no pojď. Já už se nemám teda teď ten temnej hryzanec. Ale to nevadí. Stejně tě sežeru. Tohle na něj nepoužívá, dobře. Tak, hod. Love you. Jo. Já se nedivím, že tam na tom ostrůvku tak strašně pobíhá, že to... co jsem říkala s tou elektrikou? Já nemám sebou Ria. Tak, co s tebou provedu? Tak úplně na plný pecky, úplně dej mu no. Jop, miluju tě. A čo má výborně, nemá tam dalšího, to jsem skutečně velmi ráda. Ligen. Tak tohle bychom snad měli ustát. Tak. No. Tak, co jste to tady vydali? Obrovskou perlu. Ha. Ukradena. Co ukradena? Prostě vybojována. Jaký pak ukradena? To je nějaký plavec. To jsme spolu nebojovali, když plaveš. Pojď sem. Kam až plave? Bojovali? Ještě teda plavec ovšem. A tady už jsme všude byli. Jo, tady už jsme to, takže... Kudy to teď zase vede dolů? Jo, to jsme u města, tak to není k vyhození, aspoň se doplním. No a razíme teda na... Co to bude? 127, tuším. Někudy se tam... Tady máme 127, no. Nejen, že se v tom blbě orientuje, aspoň mě teda. Ale ještě k tomu... Nakonec na mě budou skákat tyhle ty. Abych jako tuplem zapomněla, kde už jsem byla, hele. Tady jsem třeba... Nebyl Zinek. Tady je nějaká mělčina taková. Nic tam není. Ježiš. Tak pojďte, dáme si double, jak to máme zajímavý. Doufám, že nebudete mít oba dva něco elektrického. Ale ty jsi ptačí, tak co ta holka spíš bude mít? Vol ten zlatý dole. Nevadí. Takhle, už jsme si to vyzkoušeli. Tak. Výborně, jeden dole.
Čiže je to pekné. Pansareon, Tak, rovněž sundat. Počkej, to jsem neudělala úplně. Úplně dobře. Teď jsem si to taky za to vyžrala díky tomu. Takhle. Ať trefím oba dva. Ještě se netrefil. Tak. Vám, že tam nemáš druhýho. Nemá. Ale tohle teda taky zrovna dvakrát bych nemusela úplně potkávat. Jo, tak surfem. Je pravda, že na toho jejího Skarmoryho bych mohla použít ten oheň, když už ho mám. Ale co už. Ona, když se sej jako usmyslí, tak on by ten ta elektrika na něj taky mohla docela jako obstojně. No, tak. Přemýšlela jsem, kdo z nich bude rychlejší, a ono je to vlastně úplně jasný, když se je paralyzovaný. Tak, co jste tu měli? Bombonek, výborně. Tak, teď teda... Abraham, tvé... Pilně trénuješ, nebo spíš bojuješ? Před nedávnem jsem prohrál. A proto teď můj tým trénuje ještě intenzivněji. Musíme se někdy vidět. To byla asi pozvánka nejspíš na nějaký rematch, ale... Netuším, kdo to byl. A tady nějaký rybář. Ta paralýza. To mě tam asi bude docela mrzet, co? Tak to vezmeme. Aha, nevememe. Chyba. Chyba ve strategii. To hajdo, to je nějaký ten žralok, ne? Jo, Sharpedo. Musí by nebylo možná úplně od věci... Olof. Se vrátit. Vylečit. A vzít si sebou možná toho Ria. Místo někoho, kdo je veliký. Pojď to dáš. Tak. O, 41, ty brdě. Ten toxa. Tak počkej. Zkus. Měli bychom něco, co bychom... Ještě počkám na tu 37 u něj. Asi se nepřeučí ten blbej bodyček, tak... Zkusím se podívat, jestli by se nenaučil něco inčího. To snad ne. Bože. A jsem... jak to vyrostlo o 10 levů, ne? Úplně najednou. Teď bude 35, očkej. To je trefa. Tak. Ježiš, to jsem zrovna nechtěla použít, ale ku podivu to vyšlo, ale bylo to úplně k ničemu. Tak aspoň vidím, že to můžu veselé potom vyhodit, až se bude chtít učit něco jiného. Hejdi, šup.
No, ty jsi se netrefil, ty jsi hňup. No je to to možné? No. Dali jsi si 37. Tak. Ten mě teda nakopal. Chlapec. Tady nic není. No. Tak jo, tak já bych to teda si opravdu viděla teďko na ten návrat. Ale nechci to už. Já chci letět. Takhle. No a příště teda budem pokračovat na moři. Na moři. Takže zatím. Díky a čau.